Ahoj, Majdo. Co pak si to zpíváš, to neznám. Ahoj, Františku. Ahoj, holčičky, ahoj, kluci. Vítejte v kouzelné školce. Já si prospěvuji, protože jsem slavnostně naladěna. Protože dnes slavíme svát. No teda, ahoj, holky, ahoj, kluci. Povězte, kdo pak z vás má svátek, no. Já tedy ne, to bych určitě věděl. No, svátek mají dnes všichni. Vaškové, Venoušci a Vašíci, takže všechno nejlepší k vašemu svátku, zvlášť ty Venoušku. No, ale nejenom Vašíci, svátek má totiž i dneska naše česká země, Česká republika, tam, kde žijeme. Cože? Země má svátek? A jak ho asi taková země slaví? No to je legrace. No proč by nemohla mít země svátek? Slavíme narozeniny, svátky, tak i země mají svá výročí, svátky. No. Aha, no tak to, abychom té naší zemi upekli dort a zabalili dárek, aby já ho přáli. No jo, ale co se dává takové zemi k svátku, to já nevím. Tak nebude to ani dort, ani dárek. Ale třeba, protože má ten svátek, se vyvěsí vlajka. To, abychom si připomněli, že v naší zemi kdysi dávno žili knížata, kněžny, královny, králové, princové, princezny, zvlášť jeden kníže Václav, měl naši zemi moc rád a nedal na ní dopustit. No a proto 28. září slavíme jeho svátek jako svátek naší země. Jú, Majdo, a neskusíme si na ten čas králu zahrát? Prosím, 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 to bude dobrodružo. Tak a teď jsem král. Ale co mám dělat, Majdo? Přeci vládnout, můj králi. A starat se o to, aby lidem ve tvé zemi bylo co nejlépe. Ale to mě nebaví. Ne? Víš co, tak nebudeš královna, ale budeš princezna. Ne. A já tě, no a jako tě unese drak a já tě pak osvobodím, jo? Ale králi, já tě musím upozornit tedy, Františku, že v naší zemi nikdy draci nežili, víš? Ty jsou jenom v pohádkách. Majdo, nekaž mi to dobrodružství. Vždyť si přeci hrajeme. No dobře. Buď prosím unesená drak. Majdo. Jak si přeješ, můj králi? Tak dobře, a já se musím na souboj s drakem vyzbrojit. Hurá, hurá na draka. Ale nebude to jenom tak. Zjistil jsem totiž, že drakovi pomáhá zlá čarodějnice. No to asi ne, Františku, protože v našich zemích ani čarodějnice nikdy nežily. To jsou pohádkové bytosti. Majdo, totiž princezno, šupi to do dračí sluje, ať tě můžu konečně vysvobodit. No tak jo, když jinak nedáš, tak já už jdu. Draku, halo, draku. Kde ti svačinka? Přejel jsem 7 kopců a 7 lesů. A po cestě jsem přemohl strašného obra. V tomhle prstenu byla ukryta všechna jeho síla. Ale nebojte se, teď už nikomu neublíží. Tak co, princi? Nepůjdeme už? Jak to? No, Majdo, jestli mi tu hru budeš pořád kazit, tak tě nevysvobodím a nechám tě klidně sežrat drakem. No, ale já jsem jenom od začátku říkala, že u nás draci nikdy nežili přeci. No, tak počkej, já pokračuju. Konečně jsem po strastiplné cestě dorazil k dračí sluji. Už jsem tady, princezno, tvému trápení bude brzy konec. Zatočím s tím zlým drakem. Draku, vylez, jestli se nebojíš. Pojď se mnou bojovat. Polez, ty strašlivá potvoro. No tak polez, Františku. Už je dávno dobojováno. Teď se na to podívej. Ale přece ještě nemůžeme jít. Ještě jsem neporazil draka. No,
Draci u nás nežijí, to si pamatujte. Nikdy nežili, žili jenom v pohádkách. Majdo, má tady být. Když si na pohádku hrajeme, tak tady přece v té sluji musí být nějaký drák. No počkej, já si myslím, že tu jeden přeci jenom je. Podívej se na něj. Majdo, to se teda povedlo. Teda Františku, podívej se, co nám to vyrostlo v kouzelné školce. To. A kde? Já nic nevidím. Hej, hola, sousede nahoru. Páni, to jablko je velké jako melou. No, skoro. A já mám pocit, že dokonce od včerejška trošku poporostlo. A když budeme strom pořádně zalévat, tak nám třeba naroste a bude velké jako kolo od traktoru. Nejmíň, Františku. Vypěstujeme, Majdo, největší jablíčko na světě. Můžeme to zkusit. Tak rychle pro vodu. Jo, pro vodu. Ať nám roste jako z vody. Máš pravdu, protože voda, ta je pro rostlinky jako lék, jako jídlo pro nás. No zalévej, tak ještě trošku, tak výborně, zalito. A ještě by to chtělo, třeba písničku. A? Majdo, neznáš nějakou písničku o jablíčku? Poté se určitě dobře a hlavně rychle roste. Je, počkat, já vím, no. Koulelo přece, jo. Aha, no tak to je výborný nápad, tak začni. Já to zkusím, tak. Koulelo se koulelo, červené jablíčko, komu ty se dostaneš, má zlatá majdíčko. Koulela se koulela, dvě naproti sobě, komu bych se dostala, než Františku tobě. Majdo, koukej, funguje to, zase nám jablíčko povyrostlo. Tak co bychom ještě udělali, aby rostlo dál? Já už si myslím, že nic, Františku, zadrž, tohle to úplně stačí. Ještě kousek, Majdo, prosím, když nám to tak hezky jde. Františku, raději ne, já už mám strach o ten náš stromeček, víš, aby se mu neulámaly větvičky, to bychom přišli příští rok o celou úrodu. Aha, tak to ne, tak to přišel čas a pochutnáme si na slavňoučkém, červenoučkém jablíčku. To jo, ale já ho ani neunesu, tak ho zkusíme si třeba. Tak já ti pomůžu, zatřeseme. Ale počkej, Majdo, to máš pravdu, to přece nezvládneme, to je obrovské jablíčko, to nezvládneme ani my dva. Já už vím. To chce polštáře. Počkej, polštáře, mně se ještě nechce teď spát. My spát nebudeme, my budeme třást. A jablíčku uděláme tady takovou měkoučkou peřinku. Aby spadlo do měkkého, správně. Tak jo, takže zatřeseme, jo. Připrav se, jablíčko, budeme třást, bude přistání. Tak tři, dva, jedna. Třeseme, a máme sklizeno. Tak ochutnáme, ne? To bude dobrota. Takové velké jablíčko, ňam. Františku, my si z toho jablíčka uděláme křížaly. Cože? Žížaly? Ale ne žížaly, křížaly. To vezmeme jablíčko, nakrájíme ho na tenonké plátky, poskládáme na plech a šoupneme do trouby nebo na sluníčko, aby se krásně ty plátky usušily. A vzniknou z toho křížaly, což je velikánská dobrota, lepší než bombony. A můžeme to mesat až do Vánoc. Ano, holky a kluci, ne žížaly, křížaly. Vyzkoušejte si to určitě doma. No a my se uvidíme zase zítra. Ano. Už se na vás moc těšíme. Ja. Mějte se fanfárově. Ahoj.